Vítání občánku je tradice, která probíhá téměř v každém městě či vesnici naší země a jde o zvyk, který jsme zdědili po minulém režimu a jen dokazuje, že každá doba má své přednosti i negativní stránky. Dnes jde čistě o nádhernou záležitost, která v dnešní době není podložena žádnou ideologií, alespoň určitě ne v obci Hukvaldy. Jde prostě o určitý iniciační obřad, kdy domorodé společenství lidí přijímá mezi sebe další mladé občánky a dává tak najevo nejen svou radost, že se jeho komunita rozrůstá, ale zejména svůj vděk těm, kteří se rozhodli přivést dítě právě na toto místo na zemi s výhledem, že je zde budou vychovávat a vytvoří tak pouto k danému rodnému kraji. Stále nám jsou ještě v této souvislosti při narození vystavovány rodné listy, kde ale v dnešní moderní době máme málo kdo zapsáno skutečné místo, kde od dětství vyrůstáme. Většinou je zde uvedeno, kde světlo světa spatří poprvé nás a kde my se začínáme rozkoukávat, ale občany jsme opravdu teprve tam, kde si nás rodiče přinesou domů. Vlasy jako bodláky, první zuby myšáky, batole se batolí, v puse dudlá cokoliv. I co není na jídlo, je to prostě mimino. Když dosáhne na kliku, způsobí to paniku. Samá boule, modřina, toto pěkně začíná. Obec Hukvaldy má v dnešní době více než 2100 obyvatel zapsaných k trvalému pobytu a musíme si opravdu považovat, že do podzimního vítání občánku do svých bydlišť na Hukvaldech, jak jsme dnes zvyklí říkat, v roce 2024 přinesli rodiče 7 děťátek. Paní místostarostka s paní matrikářkou tak hrdě přijali jako občany obce 5 holčiček a jednoho chlapečka. 7. holčička si vítání odložila na jaro, protože je na takovou společenskou událost ještě opravdu malinká. Děti ze základní školy Leoši Janáčka Hukvaldek, které si pro vás připravili pod vedením paní učitelky Radky Čenkové, pásmo básniček a písniček a v neposlední řadě vítám i paní místostarostku obce Hukvaldek, inženýrku Ivanu Brčkovou, která nás dnešní malou slavností provede. Po projevu paní místostarostky vás potom požádáme o podpis do pamětní knihy, předáme vám pamětní list a malý dáreček. Milé děti, milí rodiče, prarodiče i všichni jste. Jsem velmi ráda, že jste přijali pozvání na tuto krásnou slavnost, na vítání občánků a že jste se s námi přišli podělit o svoji radost příchodu vašeho dítěte. To je určitě pro ty nejmenší mnohem blížší, než poslouchat proslovy dospělých. Vítají je jejich budoucí kamarádi a kamarádky. Tady na úřadě to jsou žákyně místní základní školy prvního stupně, které zde zastupují onu dětskou komunitu a celému obřadu vnášejí nádhernou kouzelnou atmosféru. Jinou, než to bylo v dávných časech, kdy děťátka vítali sudičky a každá z nich zastupovala protikladnou oblast v životě a navíc určovali osud malého človíčka. Paní učitelka Radka Křenková si ale na pomoc přizvává kamarádky, které o osudu nerozhodují, ale přejou malinkým spoluobčánkům jen to nejlepší. Usmějeme se na holčičku, pohladíme jim políčku. Málo nás, pojď Aníško mezi nás. Vítáme tě, děťátko,
vítáme tě mezi sebe, neseme ti pozdravení, každý z nás, jak to svede. Přeji vám, maminko, přeji vám rozmile, ať máte se svou holčičkou samé dobré chvíle, ať vám roste jako z vody, ať je z ní holka do nepohody. A tady máte Andělka pro vás. Milí rodiče, dovolte mi, abych vám jménem obecního úřadu na Mokladech, jménem svým, jménem pana starosty i zastupitelů obce popřála hodně zdaru ve výchově vašich dětí, aby odměnou největší byla pro vás láska a úcta vašeho dítěte. Protože vychovat dítě je tužka, dlouhodobá, lopotná, ale hlavně krásná mise. V závěru mi pak dovolte, abych se vší upřímností popřála vašemu mnímu, aby tady u nás na Mokladech i v ostatních částech obce prožilo hezké, klidné, pohodové dětství, naplněné radostí a veselým a kamarádským duchem uprostřed milující rodiny. No a za chvíli pro naše, pro tyto naše dětičky, Vincenta, Aničku, Marušku, Evelinku a Lindu, uvítáme do společenských občanů naší obce. Všem dětem přeji jen to nejlepší, šťastné a milující rodiče, krásný domov, hodně zdraví a radostný život v naší obci. A pokud některé z vás, až budete dospělí, osudzované do jiných koutů světa, nikdy na svou rodnou obec nezapomněte. Se ti líbil ten program, ty holčičky, jak tam zpívali? Líbí se ti písničky? Řekni, pánovi, jak jsi to líbil. Ty jsi byl moc šikovný tam, no. On se stydí, on vám asi nic neřekne. A jak vám se líbí na Hukvále? Krásně, krásně se nám líbí. Je to nádherný. Postavili baráček, takže jsme tu spokojení a je to krásný. A toho představení bylo nádherné dneska. Líbilo se představit. Super, nádherné. My jsme to absolvovali podruhé. My jsme to vlastně s malým před dvěma roky, teďka s malou a můžu říct, že to mají nádherné. Fakt nádherné a cvičení. Super to bylo. Teď nám to neřekl, ale krásně reagoval, že? Jo, tleskal, taky jsem dojel. Když jsem se optal já, on se stydí přece s ním, ale když jsem se optal já, tak jako se mu to hodně líbilo a tleskal po každé té sekci, takže líbilo se to i mu. Jak se vám líbilo vítání občanku na Mokladech? Bylo to nadherné a i holky byly hrozně šikovné. Všechny děti byly hodné. Jste hrdí na to, že jste Ukvalďané? Ano. Určitě. Je to tady super. Tak jak se vám líbí na Hukvaldech? Na Hukvaldech je to úplně nejlepší místo pro život, takže jsme tady nadšení. Trošku mamky, trošku taťky, jak je sranda, babička, ale hlavně spí po nás, takže to je... Tak to je dobře. Jo. Ano, celou noc. Ježiště, a to se ti nelíbí tady toto? Ne. Řekni mu, že ne, že to nemáme rádi, my na to nejsme zvyklí. A jak se vám líbí na Hukvaldech? Úžasně je tady, krásně, holky to měly připravené úžasně a základní škola naprosto úžasná. Fakt, holčičky to zvládly bravurně, básničky, super. Krásno to bylo. Užili jsme si to.